Dámy a pánové, přátelé, zvu vás tímto na zahájení obrázkové výstavy s názvem Čáry Máry Robínek, která je mým pokusem o návrat k radostné a svobodné tvořivosti dětství. Výstava bude zahájena 13. března v 18 hodin v Luhačovické Sokolovně a potrvá do 23. března. Jsem zvědavý, jestli kus oné radosti přeskočí.